Čertá. To já jsem hrozně nenápadná, když jdu takto, víš, ale jako... Máš pustěný něco, ne? Jo, a proto, a, proto, a proto svítí ten blesk, víš? Počkej. Nenápadná, jak oceáni. Pane, nikdo nevšimne. To nás nikdo nevšimne. Pudl. Pozor, pudl. Se potíš, Veri? Hej, hej, ale to je hezký obrázek, no. Že? Ne, ne. To svítí blesk. To je pěkný. Dobrý den. To je kár. Dobrý den. Haló. Čau. Nenapadně. Jdem k automatu sednout, ne? Tady je krásný na této škole, tady je naše krásná škola, kterou tak strašně miluju. A ty učitele taky. Kájo, co smradlava noha, dobrý? Který myslíš, že jednu nebo dvě? Obě dvě. Chceš se to přiblížit? Jo, dá. Tohle je postel. On si vás všiml. Barmanky. Nenápadně. Ještě dneska by to mohly být. Nemusíš to tak přibližovat. Beďu, beďu, beďu. Jaký zahradní, vole. Zahradní. Zahradníček. Ne, dobrý. Co? Někomu spadla koruna. To byla moje koruna. Bože, to je den, to je den. Dneska si to točí. Tak vole. I mi se natáčí. Heleno. Dole zima, ty čo? Tvá rysa, nevíš to nejde, ale to úplně brutálně blízko. Jo, no. Ukaž, to je psychiatra. Říkej, když tak usmíš, až si podívej. Oddám si to. A jak, vole? No tak nejaká, jo. A jak? Počkej, ale to se musí vypnout. Beríš, teď to máš...